Dobrý den, moje jméno je Jakub Čubík a vítám vás u fejkového podcastu. Dnešním hostem je Adriana Vojtovičová, naše pravá ruka děkana. Ahoj Adri. Ahojte. Máme tady prvního mezinárodního hosta, díky tobě. Tebe jde krásná slovenština, jde ti i čeština? Ide mi čeština, ale veľmi zle. Dá sa povedať, že už nehovorím dobre ani slovensky, ani česky. Takže je Takové to so mnou jako myšmaš. Je to so mnou špatné. Je to s tebou špatné. Super, super. Co ty si prosím tě studovala? Ja som študovala tu v Čechách vyššiu odbornú školu, ktorá bola zameraná na ekonomiku a marketing. A předtím, než jsi přišla tady k nám, si pracovala i někde jinde? Zaoberala som sa len zahraničným obchodom. Takže špecializovala som sa na italský trh. Robila som vo firme Ardo, kde som mala na starosti vlastne zahraničné oddelenie. A umíš italsky? Umím. To je paráda, tak to je hustý. To jsem vlastně ani nevěděl. A když jsi přišel sem k nám, jak dlouho jsi u nás na fakultě elektrotechniky a informatiky? Od roku 2012. A je něco, co tě tady jako vyloženě překvapilo, když jsi přišla? Ten klid. Klid tě překvapil? Ten klid, protože naozaj jako v soukromnej firme to vypadá jasně, trošku jinak. Jasně, jasně. A máš možnosti se bavit asi hodně s lidma, když chceme jít za Honzou, tak jdeme vždycky přes tebe. Je něco, co třeba, když tam přijde někdo z zahraničí nebo nějaký host, říkáš o naší fakultě, jakože je docela dobrý? Nie. Ne. Musím povedať, že fakultu ako takú neprezentujem, ale snažím sa byť veľmi milá a vstřícná, aby som ukázala, že taky sme tu vlastne všetci, že? Ne, to můžu potvrdit. Já jsem vždycky narazím na úsměv. Potom mi třeba řekneš, že se něco děje špatného, se stává samozřejmě, a vždycky narazím na úsměv. A je něco, co tě naopak, kdyby si mohla lusknout prstem a u nás změnit něco, co ti vadí? Niečo, čo mi vadí? Niekedy ešte nie som úplne ako zmierená s takým tým akademickým prostredím a akademickým jednaním a prístupom, ale myslím si, že to patrí asi k tej univerzite. Čo mi vadí? Ja som bola veľmi dlho spokojná i s mojimi kolegami, najbližšími spolupracovníkmi. Myslím si, že sme boli fakt ako dobrý tím a strašne by som si prijala, aby to ostalo i naďalej. Jasne. Takto, aby sme držali za jeden provaz a takže žádný velký změny. Ano, to by som si prijala já. Takhle je to krásný. A co když odběhneš z naší fakulty? Já vím, že se hodně staráš o tělo a o cvičení a tak. Co děláš ve volném čase? Tak ja pracujem ešte ako i osobný trenér. Robím takzvaný funkčný fitness, kde sa snažím učiť ľudí, jak správne cvičiť, aby si to telo neničili, ale aby to malo na nich priaznivé účinky. Takže to je i druhá časť môjho takého pracovného života. A mám rada prírodu, prechádzky, mám rada príjmať ľudí. No. Všechno. Musím povedať, že na to, že pracujem na fakulte elektrotechniky a informatiky, snažím sa doma vôbec nezapínať počítač. Nie je to moja cesta. Tak koukáš do něho celý den, že jo, tak pak ho vypneš. Tohle byla Adri a ještě si ji dáme na chvilku s rychlými otázkami. Adri, to bude hrozně jednoduchý. Jsou to rychlé otázky, vždycky dvě možnosti a něco střelíš, co tě první napadne. Jasné. Takže, kočka nebo pes? Pes. Rýže nebo brambor? Rýže. Pivo nebo víno? Víno. Hory nebo moře? Obidve. V pořádku, může být. Divadlo nebo kino? Kino. Káva nebo čaj? Káva. Zima nebo léto? Léto. Ranní ptáče nebo sova? Ranní ptáče. Děkuju moc. Tohle je Adri.